Tak co dneska večer podnikneme? Už třetí mlev jsou naši pryč a my jsme zatím nepodnikli vůbec nic dobrodružného. Ale! Píšou mi naši. Dnešní noc je ve vaší režii. Něco přijde nám stupné krev v žilách? Tak vás mám pozdravovat. A ty, Filipe, jdem naši měřit kraviny. Od toho je tady Sára. Ale jako, co seš trzej? Mám nápad. Takhle vyvolal ducha. Jsi normální? Tohle se nehodlám účastnit. Co pak? Potřebuješ odlehčit podvozek? Sára už je podělala. Budeme mít nějakou desku? Filipe, nebudeme vyvolávat, jasný? Máš strach? Bojíš se? Chtěli jste něco děsivýho? No to by už jsme si zvykli. Jsi debil. Podívejte se. Kniha? Jde o její obsah. A co v ní stojí? Po přečtení následujících řádků už nikdy ve vašem životě nebude nic jako dřív. Tato kniha je zdrojem zla. Pokud se dostane do rukou smrtelníka, čeká ho hořký konec. Každá věta, každé slovo, každé písmeno v sobě skrývá něco, čeho by se i sám ďábel bál. Od této chvíle vám zbývají poslední minuty, možná i hodiny života. Kde jsi to sebrala? No, ve starý ložnici. Vidni se, vole, to co říká naše máma, tahle kniha, to je blbost. Já mám mě věřím. Těma povídačkama o duchách ti akorát spletla hlavu. Dejte mi pokoj, o tomhle si ti nemáme ani jeden z nás páru a já jsem mu vždycky respekt. Chceš magor? Asi tady. Thank you.
Lidi, stávejte. Stávejte, lidi. Okamžitě stávejte. Co se děje? Něco není v pořádku. Všude slyším kroky, brzání, samý divný zvuky. Tou knihou jsme to možná přehnali, ale ty už vážně blázníš. Ale ne, ne, ne! Ježíš, kurňa, rozsvěj. Ale to nejde! Co to meleš? Co to bylo za výpadek? Co to meleš? Nejsme tu sami, rozumíte? Nejsme tu sami! Co se to děje? Kočky, jsi tam přece nekočí, ty furt běhají v půdě. Kočky? Tohle bylo fakt divný. Víte co, budeme prohlédat půlu, nebo se dneska nevyspím. Zbláznil se, víš, že tam přece taky nemůžeme. Sado, jdeš s námi? Posloucháte mě? Vidíte, nic se není. Už jsem asi paranoidní. Jo. Kluci, mně se to nějak nezdá. No, mně taky ne. Sakra Sáro, můžeš už stresovat. Ale on má pravdu, něco tady není v pořádku. Neměla jsem do té ložnice vůbec chodit. Vidíte co, jdeme odsud pryč. Nemám tady z toho vůbec dobrý pocit. Podělali jsme to. Už to neřeš, ráno to uvidíš všechno jinak. Je tu strašná zima. To je divný, vždyť jsem přikládal. Asi málo. No, tak já skočím přiložit. Prosím tě, ne, já se radši vzmu něco na sebe, teď tam nechoď. A ne, já jdu, aspoň dokážu tady Filipovi, že nejsem zase takovej sram. Konečně slovo chlapa. Musím ti složit kompliment, jsi vážně veselá kopa. Víte, já to o sobě vím. Překvapila jsi, to provedení opravdu geniální. Počkej, co? Ten chudák už musí mít plný gatě. Co to meleš? A on ti něco proved? Hlavně klid.
stejně mluvám. Všechno je jenom vypadané. Všechno si jen namlouvám. Další knihy? No o Davidovi přece. A co s ním jako? Nedělej blbou. Co? Ty všechny divné věci zase tady dějou, to je všechno tvoje práce. Moje? Toho bys byl schopný možná tak ty. Děláš si srandu? Snad ty jsi přilítla s tou knihou. To jo, ale to je jediný, co mám na svědomí. Počkat. To znamená, že? No to si děláš stranu, tak to už je fakt vrchol. Stávej, vole. Ty vole, Sáro, nedejchám. Děláš si prdel? Po baráku nám běhal nějaký vrah. Sakra, nechte toho, tohle už přeháníte. Kurva, musíme vypadnout, rychle. Co to děje?